Dobré, takže zdravím vás z nového videa a mám tady novou hru Speedrun 4, takže jdeme si to zkusit. Já už jsem toto hrával, my máme ještě Xbox, tam se dá tež stáhnout, ty co nevěděl, Roblox, takže tam jsem to hrával. Já jsem se vždycky zasekl na takovém Candy World. Ty, co vědí, tak vědí. Ne, pojď sem. Tady se dají takto zaseknout. Já to robím ze srandy, abych tady neumrel. Určitě, ale... Takže jedeme, ale už fakt, že bez srandy. Dobré, jedeme. Jedeme, pojď, jo, pojď. Jo, tento je jednoduchý level. Iba tam hned na začátku je taký skok, tak bacha, keď to budete hrát. Je to vlastně Speedrun 4. Hrála se tak ta hra. Je Nightmare Mode, nevím, či to je teda, toto je Origo, Classic. Nevím, táto hra mě extrémně zabavila, takže... Ne, skok před konce. Jo, toto si pamatám, že tady jsem měl svou první smrť raz. Tady musíte aj vlastně tam na konci musíte aj vypočítat ty skoky, lebo musíte skočit blízko na začátku. No, nevím. Jo, tady. Aby vám to vlastně. Toto není teda moc nejlehčí level, ale jakože jo, všechny jsou docela lehké. Ale na ten Candy level, tak tam je něco také úplně, že tam skáčeš po čokoládách. Nevím, tady je například i Castle level. Mně se zdá, že ten Candy level je až nějaký 30. alebo... Jo, toto je hlavní level. To vím, lebo to je aj vlastně na obrazovka této hry. Tady. Ale jakože čtvorka, Speedrun 4, je čtvrtý level, volá se to Speedrun 4, takže sedí to. Jedeme. Tady mám 3hodinové video o Cookie Goda. Tí, co ho poznají, dobrý. Pojď. Cookie God je vlastně týpek, nevím, co má 3 miliony odběratelů. 3hodinové video. Já jsem toto hrál už aj s bratrancem, ale já jsem prvý. Dobré, pojď. Tento let, pamatám si, že tady jsme měli tak 3 smrtě vždycky. Počkej, jo, já jsem level 6. Už to mám, teda pár minut zaple. Co? Jakože já dotkl jsem se, ale hned jsem vyskočil. To by mě mělo zabít hned.
že jo, já v tomto nejsem úplně židův, ale vypadá to tak. Potom, jak jsem to dlouho nehrál. Ale jakože IRL jsem to nehrál, že asi tak rok. Tady já se snažím, že jo, raketu hrajem. Našu sériu raketu. Určitě hrajem. Jinak tady vám ukážem taktiku, toto jsem nás skočil. Tady vám ukážem takovou taktiku, jak toto projít úplně na jednoducho. Hm, tady prostě strčí tady vám mezerník a když cítíte, že už budete tak moc blízko, tak vám stačí iba se trošku posunout dozadu. Ty kokosu, na čem se? Na čem se já ale držím? Jo, dobré, takže tady už není dobrá ta taktika. Tady už musíte mít delay, jak to skočíte asi. Candy level, ale to už nemám rád. To jsem se... Já jsem nedržel Bčko. Jedeme, pojď. A to dám. Já jsem to vyšel. Haha. A jedeme, Tady se musíte ve vzduchu tak trošku zastavit. Jo, toto není teda jakože nejlahší, pojď. Dobré. Keď chcete vlastně držet iba Včko, tak si musíte mít různé pohledy z kamery. Pojď, preběhneme ho! Ne, tak nepreběhneme. Level 8, jdeme, pohni si. Na ty nepředběhneme, co už? A co už? Pojď. A už to dál. Traken tady někdo nechcípel. A typuje. No, tento level nemám nejradši. Pojď. Jo, vlastně toto hrála Irish Place. Tento. Oni se tady bugli, nevím vyprávět. Že byl na zemi a nezabíjel ho, takže... Kolko si myslíte, že to je vlastně levelů? Já typujem tak 80, 60. Já jsem skončil tak na 30, lebo 30 je asi ten sugar. Alebo 40? Ne, lebo já už jsem to aj
párkrát jsem to už i dokončil. Tak, ne jakože hru, ale ten... Ne, dobré, to není ten týpek. Ten týpek vím, že tam měl vlek. Ježíš. Hen to je on! Týpek tam je chcípel. To je matouce, jak to je všechno z té farby. Ale jakože dobré, to jsou to dobré byty. Pojď. Jo, to je castle. Či, jo. Dobré byty to jsou, ale fakt. Ne, drž se. Ne. Hej, vyskoč. Co? Jsem ztratil kontrolu. Ne, pojď. To je parkour tady. Já jsem tady svou silou vole trefil do mikrofonu a určitě to nebylo, jinak bych to rozbil. Na plná sila. Pojď. Hej, ale fakt vás prosím odběr, lebo za tam mám 0, takže... A už asi aj vím proč, lebo jsem totálně nebyl. Takže fakt vás prosím o odběr. Jsem začínající, prvé video vyšlo v sobotu. Zajtra je čtvrtek. Alebo v nedělu. Takže já vás prosím. A i u mojego kamaráda Inix. Odběr. Jdeme, pojď. Kámo, pojď, dám si challenge, už žádné zemrtí. Což pochybujem, ale... Pojď. Fuj. Nemám rád tu rychlost. A i keď radši mi to pomáhá. Už chápem, proč se to volá speedrun, ale speedrun je bez smrti. Speedruny se robí bez smrti. Toto je 4. Robí se speedrun 4 bez smrti. Keď to někdo dal, tak fuha, tento grindoval 10 týdňů. Já už jsem spal 3krát na jedno. Pojď! Ona opakuje můj pohyb. Já si musím vytrhnout vlasy. Proč to trvá tak dlouho se resetnout?
Zdá sa mi to, bol každým speedrunom s tým rýchlejší alebo pomalší. Poď. Chuju. Poď, jdeme. Mám pre vás také prekvapové rakety. Že príde tá typka. Prosím, nech to nechci plne pred koncom. Dáme. Snežný. Dá, snehlák. Felák. Poď. Nevím ještě strychat, takže... Ne. Skoro jsem tam právě chcípal. Jo, ale tato hudba už tu byla. Na tomto jsem leveli. Jinak všimli jste si, že toto je vlastně ten istý level, co tam byl. Akorát je trošku prerobený. Vím, že... Kam? Musíme se tam dostat. Tam je tak jeden dost dobrý level. Též ze sopku. Ale musím... To bude asi cíl. Pojď. Ne. Money. Nemám rád. Ty. Hej, ale hraj hudbo. Já ti tady mám na něco. Ne. Ty, co mají rádi hudbu, jsou borci. Já hrajem v kapele. Bohužel ne v známej. Vlastně, která ani neměla ještě ani jednu pesničku vydanou, ani koncert. Ale učíme se cestu od Krištofa. Nemá. Jo, dobré, táto pesnička i pokračuje, táto sa mi ľúbi. No a čo ste si všimli ty gemmy tam hore, vpravo hore? No, neviem, jak bych to povedal. Tak vpravo hore a trošku nalevo. Tak, tady sú také gemmy. Za ne si tady môžete kupovať. Ne, toto ne. Traily. Koľko ich tu pridali? Keď som to hral naposledy,
tak doslova maximálne tu bylo toto, či toto. A ne, toto všecko. Dolarový trail. Krvavý trail. Hej vole, typko, ale ty nesi povolená na to neprebiehnúť. Prosím, nech to nejak neprerobili. Potom v dlhej době, co jsem to nahral. Všetko mi tu doslova vyskočilo. Ja už potrebujem vzduch. Sakra. Už jsem zlomil to. Bože. Uj. Dobré. Kokos Vortex. Toto bude možno on. Toto vypadá, že je on. A to je jaký? 27? Cože? Unikuje random trail for 5. Aha. Keď by mi to dalo to... Na týchto zmrzlinách som umíral. Jo, toto je čistě on. A to rytí. Spadá mi mik. Nejhorší je, že to prostě nejsou checkpointy, že to není jak nějaké normálné oby, které máš iba v nějaké rychlosti a tady svoje checkpointy. To prostě všecko máš bez checkpointu. Každý jeden level. Ne. Já už na to ztrácám nervy. Lukáš, kolko už 23 minut. Tak dáme si cíl. Dojdem tam a před portálem dám čus. Teda keď tam vůbec dojdem. Takže pojď. Ne! To je hrozné. Pojď. Nenávidím tu rychlost. Tam musíte prostě přistát přesně na tém. To já nemám rád. Mám zaplímik? Jo, mám. To by byla sranda. Keď by ho... Ne! Proč tady na tým musím strávit toľko minut? Pojď. Cookie kode, prosím. Já to preskočím, nedoskočím,
Prostě někdy to skočím, někdy to nepreskočím. No to už musím extrémně opatrně. Jakože vy možná nechcete, aby, ale keď vůbec vyprávím, keď vůbec někomu vypadám, lebo za to mám z 0 odběratelů. Co se vám nelíbí můj face, alebo co? No. Jo, určitě to není na to, aby si stále skákal. Ua. Amigo. Milujem to. Kámo, já už... Hlavně, že tu mám autokliker, ale nač mi bude autokliker. Jak tento, tak auto jump. Pojď, yes. Yes. Teraz extrémně. Místek! Bože. Pojď. Stále padat. To je zázrak, keď sa vôbec dostanem sem. Ja som sa preskočil. Ja neviem, či už to nemám skončiť tu, lebo... Dobre, tak...